Dobrý den. Hledáte rodinný dům v perfektním stavu, klidné lokalitě a zároveň s dobrou dostupností do Hradce Králové? Mám pro vás skvělý tip. Pojďte se se mnou podívat na tento řadový dům v Předměřicích nad Labem. Před 5 lety proběhla kompletní modernizace prvního patra. Při rekonstrukci byl kladen důraz na kvalitní a designové prvky. Nemovitost se prodává včetně tohoto vkusného vybavení. Ušetří vám to tak čas, starosti i peníze. Nemusíte už nic řešit a rovnou se stěhovat. Dům vás mile překvapí. Je ve výborném udržovaném stavu. Má vše, na co si vzpomenete. Garáž, zahradní domek, dostatek úložních prostor a mnoho dalšího. Naprosté soukromí vám zaručuje tato vzrostlá a téměř bezúdržbová zahrada, která je zavlažována automatickým systémem. Ani lokalita, ve které se dům nachází, vás rozhodně nesklame. V Předměřicích nechybí mateřská škola, základní škola, potraviny, hospoda, fotbalové hřiště a dokonce i bowling. Z Předměřic do Hradce jezdí pravidelné MHD, které je vzdáleno jen 300 metrů od domu. Popřípadě můžete vlakem či na kole po známé cyklotrase Hradec Králové Kuks. Líbil se vám tento dům? Tak mě prosím kontaktujte a domluvíme si nezávaznou prohlídku. Mé jméno je Kristýna Šidlerová a těším se na viděnou.